Takže ahoj, vítejte u mého prvního videa na YouTube. A protože jsem se rozhodla, že bych chtěla třeba točit nějaký hry, třeba The Sims 3 a tak v prvním videu bych vám chtěla ukázat moje dodatky a kolekce. Můj první dodatek je Tropický ráj. Potom mám roční období. Potom mám dodatek do budoucnosti, studentský život, údolí draků, The Sims 3 domácí mazlíčci, The Sims 3 na plný plyn, The Sims 3 filmové rekvizity, klasické The Sims 3 a The Sims 3 obludárium. Tak to by bylo asi všechno a já se s váma loučím a mějte se hezky. Komu se to líbilo, dejte palec nahoru, komu se to nelíbilo, dejte palec dolů. Sdílejte, odebírejte a čus!